se právě ukáže, jak rozmanitá je ta realita oproti té naší fantazii, kterou máme to strašně bohatou. No, tu překážu, jo? No, jenomže ono to často. Dobrý den, jmenuji se doktorka Jurášková, jsem vedoucím teoretické výuky v Masaryské škole pana magistra Šimáčka a vyučuji zde anatomii, nebo lépe řečeno základy anatomie, stavby kostí, kostry, základy ortopedie, dermatologie a základy první pomoci. Tuto teoretickou výuku považuji za velice důležitou, protože bez znalosti teorie a znalosti aspoň základní anatomie lidského těla není možné dobře masírovat, dobře pochopit vlastně svaly a funkci svalů, především ty části svalů, které podléhají nejvíce patologiím, které se zkracují a které se oslabují. Pracující jako lékař od roku 1983, původně na chirurgii, první chirurgické klinice fakultní nemocnice u svaté Anny. A posléze jsem přešla po asi 12 letech na rehabilitační oddělení fakultní nemocnice Brno, kde pracuji dosud ve funkci zástupce primáře a vedoucího lékaře lůžkové části rehabilitačního oddělení. Součástí té naší praktické výuky bude i výuka svalů. Dneska si probereme tedy svaly hrudníku. Takže mezi svaly hrudníku patří velký sval prsní, malý sval prsní, sval podklíčkový, přední pilovitý sval a mezižeberní vnitřní a vnější. Když si představíte při kontrakci, že se ten úpon přiblíží k začátku, tak co bude dělat s tou paží? Vnitřní rotace, připažení neboli addukce v ramenním kloubu a některá vlákna se budou podílet na předpažení neboli flexi v ramenním kloubu. Fajn. Když si jakoby prohodíme ty začátky úpony, když si zpevníme tady ten ramenní kloub, tak se nám bude pohybovat ta druhá část toho svalu, takže on nám bude zvedat ta žebra při kontrakci, takže je to pomocný sval jaký? Nádechový. Fajn. Tenhle sval bude mít tendenci ke zkracování, takže bychom ho tedy zařadili mezi ty svaly tonické, dá se říct. A takže ho budeme co? Protahovat nebo posilovat? Protahovat. Fajn. Všichni lektoři jsou vybíráni velmi pečlivě a patří mezi špičku v daných oborech, které vyučují. Zde u té podpažní jamky vám zůstanou prstíky, palec si přehoupnete přes rameno a vrchem se ta ruka vrací. A znovu. Palec přes rameno a vrchem se ruka vrací. Tak, to je ta vnější. Potom si přehmátnete a ta druhá jakoby jela pro vodu. Ano, jedete vrchem a pro změnu spodem se vracíte, jak kdybyste tu vodu vezli. A dívejte se, že i můj pohyb těla je to, že nedělám jenom, že nedělám pohyb jenom v tom svém ramenním kloubu, ale že jedu celým tělem. A spodem se vracím. Ano, zkuste. Takže prvé spodem. Tak. Palec, ne prsty. Prsty vám zůstanou takhle. Máte pořád takovou misku, ano. Jedete, paleček povolte. Tak se, pozor, abych se s vámi neprala. Tak. A vrchem se vracíte. Tak. Vrchem se vracíte. Tak. Teď si přehmátněte. Tady probíhá právě základní masérský kurz, který bude za týden končit. A jsou to lidi, kteří před těmi x týdny nevěděli o masážích vůbec nic. A já věřím, že se za týden z nich stanou naprosto profesionálové, protože zde se učí těm nejlepším technikám, které vůbec může klasická masáž nabídnout.
Teď už poslední týden vychytáváme takové mouchy, aby se dokázali správně postavit k tomu stolu, aby využívali váhy svého těla a přitom nenamáhali své klouby a nedělali žádné pohyby, které by mohly toho klienta rušit nebo mu způsobovat nějakou bolest. Věková kategorie, jak zde můžete vidět, je od toho nejnižšího věku přípustného, jako je 18 roků, a klidně to tady zvládli i lidi, kterým bylo i 75. Takže vidíte, že i ta masáž může být prospěšná jak pro toho masírovaného, tak pro samotného maséra. Začíná se třeba tím, že se učí nejprve ty masérské hmaty nebo ty masážní hmaty na končetinách, a to těch dolních, protože tam je toho svalstva tak asi nejvíce. A tam se naučí ty nejdůležitější techniky, no a potom postupně se zdokonalují nebo začínají pracovat na těch dalších částech těla. Když si takhle zatlačíte, jo, tak. Protože přenášení váhy těla z nohy na nohu pro toho maséra je nesmírně důležité, aby se on příliš neunavil, protože ty hmaty jsou pro něho velice náročné. A masér, pokud špatně stojí, tak může trpět i rozedmou plic, a s čím masér hodně trpí, tak je problémy s jeho malými klouby na rukách. Proto je tak důležité, aby ten masér měl ten správný postoj. A vím toho potom, jak budete dělat to cvičení. Ale ne, teď já My už můžeme rozebrat. Tisíce lidí. Bacha na to, jo, bere se jenom s přitem, přes koleno opatrně a następně můžeme pracovat.